Z deníku Outsidera, den první. Můj milý deníku, promiň, že ti neříkám deníčku. Já totiž nemám rád zdrobněliny. A vůbec. Dnes jsem si tě koupil v papírnictví, takže se ani neznáme. Snad bych ji měl z začátku vykat, i když mám zapotřebí vykat papíru, takže tě budu oslovovat deníku. Víš co? Já budu rovnou používat zkrátku MMD. To znamená můj milý deníku. Nebudu tak zbytečně zabírat místo na papíru a ušetřím si tím čas. Co bych se rozepisoval, když stačí napsat MMD místo onoho můj milý deníku. Tím ušetřím 10 písmen, což je poměrně dost. Jo, není na to, když se šetří, ať už jde o cokoliv. Patrně máš otázku, proč jsem si tě založil. No, tak teď si položil dost dobrou otázku. Lépe bych se nezeptal ani já. Odpověď zní jasně a prostě nevím. Neznám pohnutku k založení deníku. Vidíš, jsem úplně líný psát. Nemám ambice zanechat vzkaz budoucím generacím, ani se nechci v budoucnu vrtat v minulosti. Tudíž opravdu nevím, co mě k tomu vedlo. Možná, že se to časem dovíme, oba dva. Prostě jsem dostal momentální nápad, kterého budu možná litovat. V nejhorším možném případě zůstaneš nedokončený. Což zřejmě nebude pro lidstvo žádná velká tragédie. Dnes však už jsem toho napsal až. Zítra ti napíšu o sobě a mých kamarádech. Tak ahoj zítra.